Většina příběhu se skládá z několika částí, z několika dílů. Pojďme nyní nakouknout do území, které dalo tomu našemu příběhu ten správný impuls, ten správný progres. Pojďme se podívat do francouzské oblasti Charolais, pojďme se podívat na chovy, které považuji za nejlepší v celé Francii. V rámci rozvoje naší společnosti jsme se rozhodovali, jakým směrem jít, jestli preferovat skot anebo preferovat prasata. Rozhodnutí padlo na skot. Nakupovali jsme telata masného skotu plemen Aberdeen Angus, masný simmental Limousin Charolais a v průběhu toho výkrmu jsme dospěli k několika závěrům. Došlo v rámci toho našeho výkrmu k obrovské diferenciaci denního přírůstku v rámci jednotlivých farem a jednotlivých plemen. Nejlepších přírůstků dosahují zvířata plemene Limousin a plemene Charolais. Obecně platí u plemene Charolais, že je oproti plemeni Limousin trošku méně temperamentnější, zvířata jsou klidnější a to byl jeden z rozhodovacích vlastně momentů, proč zrovna u nás plemeno Charolais. Ten výběr není o lásce k bílé krávě, ale je to hlavně skutečnost, že Charolais na celém světě patří mezi hospodářsky nejvýznamnější plemena masného skotu, hlavně díky typickému osvalení, které toto plemeno sebou přináší. V zařazení v Evropu, na který jsme v Evropě zvyklí, dosahovala velice vynikajících výsledků zařazení, což je předpoklad dobré výtěžnosti a samozřejmě dobrého zpeněžení kvalitního masa. Naše společnost využívá samozřejmě v plné míře spolupráce s francouzskými chovateli a se Simonem Perrotem. So I'm Simon Perrot. I come from France in the Charolais area. We are specialists in the Charolais genetic. From the beginning, Alesh and his team they wanted to begin with the top and with the modern Charolais. They were already a Charolais herd, but they wanted to improve with 100% of French Charolais bloodline. It's still a pleasure to work together because we have very good collaboration and it's a lot of pleasure to see the animal in such condition. Je potřeba si uvědomit, že cestování k tomu všemu patří, protože je nedílnou součástí. Je to to, co není nikde vidět, ale je to spousta času, který musíme věnovat tomu, aby jsme se dokázali někam posunout, aby jsme získávali nové informace pro nás ze země původu, což je z Francie. To je 12, 13, 14 hodin, kde to je to nepříjemné, ale potom to všechno ostatní, to, co tam v té Francii je, tak to už je zážitek. A proto semka taky jezdíme, že kde jinde brát inspirace než v domovině Charolais. Dneska budeme pokračovat do vlastně centra oblasti Charolais, do stejnojmenného města, které se jmenuje Charolais. A tam navštívíme místní nějaký gastropodnik, aby jsme ochutnali něco dobrého z místních farem. Do Francie jezdíme minimálně třikrát za rok. Navštěvujeme ty farmy, s kterými spolupracujeme. Necháme si třeba si doporučit od těch farmářů to, co si myslí, že je jejich nejlepší praktický chovatelský výsledek za tu sezonu. Ty telata, které si vytipujeme, tak sledujeme. To znamená, že se tam vracíme třeba v červnu nebo v červenci. A potom tam jedeme v srpnu a vlastně tam už dochází k vyloženě k selekci těch zvířat toho daného ročníku. Tak, aby jsme tu naši genetiku podpořili novou linii, ta, která je momentálně in ve Francii. Výstavní přehlídka mladých zvířat Cercillatur je pro nás taková nejzajímavější, protože se tam soustřeďuje, dá se říct, nejlepší kvalita odchovaných zvířat z toho daného ročníku. My se nacházíme v zázemí, které vytvořili chovatelé Charolais ve stejnojmenné oblasti v Charolais.
to jejich takové nějaké zázemí, které je přizpůsobeno pro všechny návštěvníky, od malých dětí až pro dospělé. Můžeme zde vidět všechno, co se týká životu zvířat plemene Charolais. Blížíme se do Cercy-la-Tour. Tady se nacházíme v Cercy-la-Tour na prastarém nádraží, které se jednou za rok promění ve výstavní plochu a sejde se tady vlastně ročník mladých zvířat bíků a jelovic. Zde se snažíme vybírat ty nejlepší zvířata v daném ročníku v oblasti, kde se Charolais chová ve Francii. Jezdím sem opravdu rád, protože je tady vrchol chovatelského umění ve Francii. Vynikající maternální vlastnosti, dobrý původ, dobrá na embryotransfer. Nacházíme se u bička, který obsadil první místo ve své kategorii. Je to pro nás velice zajímavé zvíře. Vidím to jako jedno z nejzajímavějších bíků, který by byl hodný pro naši farmu. Velice dobrý původ. Svým vzrůstem oproti ostatním bíkům, který tady stojí, je asi o 10 cm vyšší při stejném stáří, osvalení, nohy dobrý, všechno. Za mě asi nejlepší zvíře, který jsem tady dneska viděl, asi budu o něm hodně přemýšlet. Já jsem si pro ně vybrala desert, že je klasický, jak jinak. Vyzkouším asi degustační menu, to znamená tatarák, na který se velice těším. A potom chutnáme samozřejmě nějaké maso ze Charolais. Ani nemluvím, protože to nejde. Na to není prostě čas, to je tak strašně dobrý, že to musím hned sněst. Tak já musím konstatovat, že dnešní obědové menu bylo absolutně odlišné od toho, co jsme měli možnost ochutnat včera, protože včera se nám moc nezadařilo s výběrem restaurace ve Francii. Dneska jsme si to všechno vynahradili a máme za sebou asi 3 chody a docela se bojím, na co je tady ta hlička, protože už jsem full. Na francouzských chovatelích je fascinující ta jejich natura. Kdykoliv se s nimi potkáme na těch farmách, tak cítíme takovou vřelou přátelskou atmosféru. Třeba na jejich chovatelských večerech nebo na přehlídce mladého dobytka, kde se sejdejí těch chovatelů přibližně stovky. Někdo je rád, že prodá, někdo je rád, že koupí. A potom nakonec se všichni potkají v tom centrálním stanu. A protože Francie je i země vína, tak za mírné degustace ta nálada graduje potom. Atmosféra je nepopsatelná. Prostě každý to musí zažít.
Zásadní bylo i setkání s francouzskými veterináři anebo krmiváři, protože plemeno Charolais je plemeno intenzivní a je třeba se k němu takovým způsobem i chovat. Víte, to jsou takové části toho života s těmi zvířaty, které nikde se nenaučíte sami, nebo vám to bude trvat strašně dlouho. Nevím, kde bychom u nás k těm informacím přišli a jsme rádi za to, že jsme získali jejich důvěru a byli jsme obdarováni tím jejich know-how a nemusíme prakticky v uvozovkách dneska objevovat Ameriku, když už je objevená a můžeme využívat těch informací. A co se týče té minerální výživy, tam jsme získali náhled na to, jakým způsobem by měly být krávy prakticky matky před otelením vybaveny, co by měly mít k dispozici za vitaminy. My jsme vsadili na jejich minerální výživu v předporodním období. Nakupujeme ve Francii přípravky a nemáme prakticky žádný problém se životaschopností, savostí telat, po porodu, zadržování lůžek a podobně. Mají to vychytané prostě a jsme rádi, že můžeme od nich ty informace mít. V rámci našeho posledního tour po Francii jsme povečeřili s francouzskými kolegy právě z oblasti veteriny a krmivářství. La première fois qu'on s'est rencontré c'est suite à l'export de nombreux animaux par Simon Génétique. Donc l'idée était vraiment d'accompagner ces animaux de France en République tchèque et d'essayer de proposer un plan de rationnement, de suivi de troupeaux, de santé des animaux, pour essayer d'avoir, on va dire, les meilleurs soins possibles aux animaux et de manière durable. Le plan d'alimentation, le plan de préparation au vélage, avec tout ce qu'on fait ici en France, les analyses qu'on peut essayer de faire avant vélage, la complémentation minérale, la complémentation vitamines, oligo-éléments, de manière optimiser vraiment cette période de vélage qui est cruciale pour l'élevage. Avoir un travail qui est facile, organiser un véritable partenariat entre Simon Génétique qui a trouvé les animaux en France, vous les éleveurs tchèques et nous sur le conseil. Voilà, et nous étions très heureux en 2022 de venir chez vous, effectivement, voir tout le travail que vous avez effectué depuis ces quelques années maintenant, avec grande réussite. La preuve est d'ailleurs que vous avez réexporté des animaux de chez vous vers la France, quoi. Bravo. Naše chovatelské zkušenosti se nám podařilo zúročit v loňském roce, kdy jsme v rámci Dne otevřených dveří pořádali aukci několika zvířat odchovaných na naší farmě. Součástí té aukce byl biček, kterého jsme zakoupili v roce 2019 ve francouzském Cercy Latour. V průběhu toho období, kdy působil na naší farmě, se prokázalo, že má vynikající předpoklady pro to, co je předmětem moderního šlechtění v rámci Charolais, což jsou snadné porody a osvalení. Byl vydražen ku podivu Francouzi zpátky do země původu, což nás celkem šokovalo. Origana vlastně zakoupili zpět z toho důvodu, že jsou si vědomi toho, co ta genetika toho origana nese, tak ho vykoupili zpět a my jsme měli možnost origana po několika měsících vidět na inseminační stanici Elvanovia. So here usually it's forbidden. You can't be there, okay? However, it's a sanitary test didn't begin yet. So at the moment we can go in. No, nazdar. Jsme se dlouho neviděli, co? No. Origan je jedním z mála zvířat, které se podařilo v historii České republiky prodat zpátky do země původu. Momentálně se nachází origan na karanténě na inseminační stanici, kde čeká na ukončení karantény a bude odebráno jeho sperma a budeme se těšit na další jeho potomky. Víď origana. No, vidíte, že nezapomněl, hodnej origan. No, kámo, jak se ti daří? Origan is beginning his quarantine. We are keeping him in quarantine for 60 days, and during this time we are going to do several tests, sanitary tests, and when the tests are okay in 60 days, he can come in the collection center, and then we can start to collect him. Thank you for cooperation with Elvanovia. It's my pleasure.
Pro spoustu přítomných chovatelů bylo téměř nepochopitelné, že Francouzi vydražili syna tohoto bička, jmenuje se Horácio Redu, a vydražili ho v pouhých 5 měsících. Je nutné smeknout před francouzskými kolegy, kteří prostě mají oko na ty zvířata, protože bička jsme navštívili v rámci našeho tour ve Francii na chovu, kam byl zakoupen. Ty jeho proporce absolutně odpovídají tomu, za jakým účelem ti chovatelé ho koupili, to znamená snadné telení, osvalení. Uvidíme, jaké se projeví maternální vlastnosti, ale v rámci chovu jeho potomku potvrzují samé kladné hodnoty. En ce qui concerne les motivations pour donc acheter Horace, donc ça va faire bientôt un an. Donc on était à la recherche d'un taureau vélage facile et sans cornes, et qui plus est avec une origine qui était peu diffusée. Donc après contact donc avec Simon, donc on a vu donc les vidéos de ce jeune veau et on a dit donc avec David que c'était possible d'essayer de tenter notre chance pour acquérir ce taureau. Oui, le veau nous plaisait bien comme ça en vidéo et puis vu comme son père, comme il était fait, je pense qu'on craignait pas grand chose quoi dans sa viande et puis il paraît que sur les vélages ça va. On vylaž facil, c'est top, alors bon, on verra. Je vidět, že se bičkovi daří, potvrzuje své kvality v rámci osvalení a jsme rádi, že naše potomstvo se objevuje na francouzských farmách. Ok, merci. Thank you for the cooperation. No problem. Thank you. Thank you. René, from Sart Olivia. V poslední době jsme přemýšleli, čím zlepšit náš šlechtitelský program. Ta myšlenka přišla ve Francii na podzim loňského roku, kdy jsme jednak se zúčastnili několika výstav a jednak jsme se zúčastnili aukčního dne mladých zvířat Cercy La Tour, kde nám imponovala jalovice, která prakticky vyhrála loňskou sezonu ve Francii. Rozhodli jsme se pro zakoupení této jalovice a pro rozšíření genetické linie této jalovice, která je bezrohá, která má super předpoklady pro další generace, tak jsme se rozhodli využít nejenom tuto jalovici, ale i ostatní zvířata, která máme na farmě, která jsou v topu, využít pro výrobu embryí. Je to rychlý způsob, jak popotáhnout tu mateřskou linii do vlastního potomstva. Výroba embryí není jednoduchá záležitost a přenecháváme ji raději odborníkům. Pro personu, jako je náš pan kolega Hruška, není embryotransfer žádný problém a musím říct, že se nám první výroby embryí podařily za mě na 100%. Jedním ze základních nosných prvků našeho šlechtění je samozřejmě bezrhost, která patří k moderním trendům šlechtění u plemene Charolais. Vzhledem k tomu, že nakupujeme podle nás na nejlepších francouzských farmách, které se touto genetikou zabývají, budeme schopni nabídnout i v rámci České republiky zvířata, která budou zajímavá pro další šlechtění a křížení. Jako tady není co vytknout, protože farmy Mikaudu jsou asi nejlepší ve Francii, tudíž beru to jako nejlepší na světě a všechno to, co je tady, tak je nad čarou vlastně průměru populace francouzské. Prostě tady všechny zvířata jsou top. Here we are in the Gaec Mico with Daniel and Picador. Picador was the second best bull in France in Charolais, and he was more than 1600 kilo and a very well balanced type. And we have some good calf from him. He has good progeny. U charolského skotu rozlišujeme prakticky dva geny dvojího osvalení. Jednak je to gen F94L, což je prakticky gen limuzina, a potom je to gen Q204X, u nás často nazývaný Coulard gen. Geny dvojího osvalení jsou pro nás velice zásadní. Všeobecně geny dvojího osvalení jsou charakteristické tím, že to vlákno, masa je prakticky zdvojené, čímž se stává křehčí, maso je chutnější. Here in Redus Pool, from the beginning we have worked on the different Coulard genes, so the F94L and the Q204X.
At the beginning, the objective was to maintain, of course, the very good calving heat, calving abilities of the cows, and good maternal traits, of course, but the objective was to get animal with the best quality as possible. And to do it, to get best quality as possible and to keep excellent maternal traits and animal easy to breed, we had worked very quickly on the F94L and the Q204X. Zvířata, která vykazují homozygotní formu genu F94L, disponují o 19% vyšší zmasilosti a zhruba o 8% vyšší výčeznosti masa. Bonusem samozřejmě je vyšší octavová hmotnost telat, což je v přepočtu v ekonomice bonus, který je nenahraditelný. And of course the way is to continue to grow up and to improve the genetic in the pole genetic and to get more and more genetically pole bloodline, but the first objective is to keep good quality and keep the Charolais easy to breed. My vám radost z dosažených výsledků, z toho, co se nám na naší farmě daří, a je na místě vyzdvihnout hlavně mé kolegy, kteří se 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce podílejí prakticky na tom provoze, který je nepřetržitý, protože jsme v živočišné výrobě a ta si vyžaduje okamžitou reakci, kdykoliv je potřeba. I will ask. Yeah, we'd like to warmly welcome to the open day of the Compagnie Rédé. Stavili jsme kolik, půl čtvrté dneska, čtvrt na pět jsme odjížděli, čtvrt na šest jsme začínali pracovat. Se Brno probouzelo. Tady bika, kuproka, má 1635 kg. Zatím ho obdivují všichni, ale máme tady dva bíky, máme dvě želízka v ohni, tak uvidíme, jak se nám bude dařit. Je to dlouhá cesta za námi, ale ještě další před námi, takže tak samozřejmě určitě radost. A je to takový zadosti učení za tu práci, kterou s těma zvířatama se snažíme posunout. Máme za sebou první výhru a uvidíme, jak se nám bude dařit dál. Máme tu další kategorie, ještě bíčku a krávu, velké bíky, takže ještě máme o co soutěžit. Teď jsme v kategorii mladších bíků a je jich co rozdělení do dvou skupin.
jsme byli vybráni z první skupiny, že postupujeme dále. Teď budou předvedeny další skupina výku, budou zase vybrány dva, pak my se tam vrátíme a z těch čtyř budou vybrani vítěz a druhý. Jack Chaoré, for me, I judge the show today, is very quality in pole animals, many pole animals with qualities of muscle, big muscle in the back, and I'm very, very happy to be here to see how Jack Chaoré is good. I've seen good animals here, so future will be good for Jack Chaoré because there's quality with between Czech and French breeder Chaoré, and it's a good thing. Máme šampiona, náhradního šampiona celé výstavy, hlavního šampiona starší jelovice, rezervního šampiona kráva. Národní výstava hospodářských zvířat se koná každé dva roky. Je to víceméně svátek chovatelů, jak masných plemen, tak mléčných plemen, chovatelů ovcí, koz a tak dále. Dá se říct takový národní svátek, kdy se chovatelé sejdou a odprezentují to, čemu se po celé období věnují, odprezentují vždy výsledky toho chovu v daném roce nebo případně některých zvířat, které jsou starší. Brno samozřejmě beru jako takovou zastávku v té naší práci. Je fajn, že se nám povedly neskutečné výsledky v umístění s našimi zvířaty. Je to součást nějakého příběhu toho chovu, který neustále pokračuje. Jedna věc jsou naše chovatelské úspěchy, naše práce v chovu plemene Charolais, ale to, co je pro nás podstatné, je to, abychom celý ten kruh našeho podnikání, těch našich farem uzavřeli, a to je pro nás asi další nějaký krok, a to je produkce vlastního vyprodukovaného masa. A proto jsme se rozhodli pro další záměr v rámci našeho podnikání, a to je zřízení hovězí porážky, hovorárny, včetně distribuce masa. Předpokládám, že našemu masu dokážeme vytvořit svůj vlastní příběh, který bude novou lokální potravinou v zaručené kvalitě, čerstvosti a jakosti. V rámci distribuce bychom chtěli nejenom do naší lokality v blízkosti farmy, ale do i většího okolí rozvinout novou technologii distribuce masa, to jsou masomaty, kde je zaručena čerstvost. Jedná se o provoz, který je bezobslužný a je dostupný 7 dní v týdnu, 24 hodin. V rámci distribuce jsme připraveni víc vstříc našim zákazníkům prostřednictvím výdejních boxů, kdy si přes e-shop budou schopni objednat různé druhy balení masa a v rámci výdejních boxů si je budou moct opět vyzvednout kdykoliv, 24 hodin denně. Abychom přidanou hodnotu, kterou vytvoříme prodejem našeho vlastního masa, podpořili naše farmy.